My bychom vám rádi představili naši kapelu. Je to kapela, která se jmenuje Krávka Mohavica. A rádi bychom vám zaspěvali píseň Smutného bubeníka, který zpíval o svalnatém Fredovi a o krásné paní Soně. Kdybych měl svaly jako Freddy, měli se pálí let světlý muži. Vzal bych to zleva, hodle a decmety, a možno západ, co moc odlužím, a nikdy. A kdybych peněz, jak má pan Rothschild, koupil bych ženě mixer a pračku. Po kolánu bych doma si skočil a nekoukal bych na žádnou kačku. Drži a ponožci, jak má paní Soňa, svatby bych trstal tělo na tělo. Večer co večer chlastal mi koňak a kránu ječel, jak je veselo. Prši a ponožci, Na přídavek máme vytlanou píseň o smutném bubeníkovi. Tak už jenom 10 boží bojovnic. A pak bychom vám mohli říkat, že jsou boží bojovníci, ale to už tady bylo.